Aha, dobrý. Takže ahoj, vítám vás u dalšího gameplaye z League of Legends, tentokrát za Cassiopeu. Hraju s Čekem Čau. a s Alexem, alias Nejdalí. Ahoj. A teď jsem trochu vedla, nevím, koho mám reportnout dřív. Asi tak nějak, no. Olaf, Syndra, report Jarvan. A nejvíc. Takže reportnout jako celý tým. Jak lidi, tímto videem, jak je rada uveřejní, bych vám chtěl vzkázat, že já teď několik dnů nebudu natáčet, jakož mám strašně silně poškozený hlas, mám rýmu a fakt totální strašnou. Nemůžu pořádně ani mluvit. Jsem rád za to, že teď natáčím s Jardou a vůbec hraju. Aspoň se to lidi dozvědějí. No, aspoň je tak. A já aspoň můžu říct, že teď od téhle soboty do další soboty budu na Jarňákách, na horách, takže nevím, jestli budu moc nahrávat. Možná si něco natočím dopředu a budu to uploadovat na horách, jestli tam bude net. Ale hned to další pondělí po Jarňákách jedu na lyžák do pátku, takže to nebudu vůbec natáčet. Takže veškeré dotazy, co a jak s Jardou, tak směřujte ke mně, protože já to vědět budu samozřejmě, videa budu natáčet už od soboty určitě, myslím, že zítra je vlastně středa, dneska je úterý 25. se mi zdá, no myslím, že ve čtvrtek by mohlo být už video, každopádně. To už by se mi hlas měl spravit. Ani já na mě nemám zápejček, ale já Macha mám to bylo. support runy má, super, nemám magic Kdo tam resist. byl? To by byl Jarvan. Jinak mám dva na midu, jo, takže trochu víc gangů. Troch. Co? Jo. Necháš mě do čepu. Díky. Co to je, Jo. ty vole? To je na ten report. Takže bychom vyhráli. Ona možná, že to ještě prohraje. Super, surrendered, F20, dobrý, luxus. No, aspoň si tak. Aura ani jak se mají vůz. She don't deserve a win. Go for Syndra! No, jak si tě neříká Tak tato Syndra. dohodněme se takto, jedem tě s těbou mít. Co jsi jako myslela? Je Superman, jo. Jo, já tu dělám červenou Vigi Gang na mid, taky potřebuji nějaký kill. Super, jo, tak tohle to je fakt trover. Co děláš? To ti trochu nevíš. Takže pod Zajímá korem se je jak nikdo, jo. Co to je za fail? Tak jako oni mají dva smitey. Pár flashů To je jako navíc. fakt. A jo. Jo? Dobrý. Tak to budu na ně max fakt kvečko, když jsou takhle. Cčkem bych jim dával damage jako prd. Jaký tam zablokoval. To je blbá. Jo, jinak máte tam freaky Olafa, Gitterovi. Jo, vidím, ale. To je dokonce Jarvana. To jsou už freakyli, no. Ty vole, co Tohle to je tohle? pokud nepuštím do 20. minuty, tak to je dobrý. Tady budem farmit ty vole z nich. No tak čeku. Zabo. O tak, když už je nějaká ta prdel. Tohle mi normálně zpravo náladu a uvolnil nos. Já jdu pak na Minecraft, takže to je to. To je ta Syndra taky. No executed, no. Profejná, To je nějaká troll, profejná. No To je troll. Čau. já budu pětka, oni nebo jenom. Tak čeku, ale počkej na nás aspoň za systém. Ček, nechaj mi tam na kvečko. Tak já se tady vyhýbám, to mě
Nechte mě žít. Lol. Jak nemá APčky žádný, to dávám čičky, tak už tři nám je, jo? Tak oni zvážili situaci. Jo, čtyři nám jde. Zvážili situaci. Moje. Ne, ty jsi měl minule. Jo, ty jsi měl minule. Další je tvoje. Hele, neboj, tady vokely není pak nouze. To jo, no. Hej, tak tohle je upload, no a všichni si budou myslet, že hrajem to je na nějakým serveru proti botům, ne? Který se jmenuje jako lidi. A přitom si vemte, že na tom vestu tam potkáte idioty. Vždycky tam potkáte idioty, ale u sebe v týmu. Tohle, že se tohle stane, je pravděpodobnost jedna ku tisíci. Toho jsem tu ještě nikdy neviděl. To jo, počkej, až budu mít účko, ty to si dám pentaka jedním účkem, ne? No tak tady to můžeme dávat, no. Tady už se budeme hádat jenom o to, kdo toho víc kosne. Ale já bych chtěl dát pentaky, jo. No tak, co to bylo? Co říká? On byl uhybat, co věděl, no. To mi taky. For feeding. Renek to 0-1, no. Jediný, kdo to nefeedí, ale jiný je. On je viděl. To klobuk dolů. Můžem to pušnout. O, ty to pušni. Ne, nechaj mi ho, prosím, na jedno chvíčko. Jak to, že jsem na něj asist? Já jich tam obejdu s Včkem a žádný asist. Já se skočím pro naši modrou, už tam je znovu. Já bych se mnohcel, no. To ti kašlu. Ty jsi strašný vděčník. Já chci pentaky. To já teď hrát za Nidalee, to tak bych jim dával instanty. Počkaj chvilku. To jsem dal reporta. No mě mi ho nechci. Teď nevím koho reportnout, fakt dřív jako. Reportoval se že chci dělat. No já jim všem hodím ho, já byl oponem. Já nakupím strašně veľa mami. Kokafa. Takže to byla kasa, nikoho nezajímá. Topko botko pušlí. Je, Olaf formí na botu. Voda, že prosím tě, je v Nexusu snad. Ale oni se robí z nás randu, podle mě. Takový kaso, ten Jarvan. Jau. Umři, jo, zdechni, přesně tak. No. Oj, harp. Ouč. A je to. To je slovo. Jako ona v tom vajíčku byla snad celou dobu, ne? Ta chudinka. Ona se tam napřed musela vlíhnout, nezapomeň. Puš. Ježiš, Renekton, že se tě bojím, machu. Tohle se už jednou stalo, mi to připomíná. A bylo to nás. Víš co, jeď full AP, Rik je to jednou. Kamo, dívej na to Ika, hej. Dáme Ika? To ne. To jsi musel odskočit ještě účkem. Jako si hitnul, ale. Jako si hitnul, to je nula, že to. To si nedá ani tou miniona. Já jsem zabil nějakou minion. Je džunglí tam. Pak hodně zabít, ne? Však jdem. Jak je tam dokonce víc? Jo, je tam víc, jo. To 20 to mám ještě. Jo, triple, já ti ho stunnu. Já vím, všichni se musí vyflashnout, to jsou se mrdí. Zap ho. Jej.
se fakt směj, to já cítím. Ať se dosmál. Blbec. Tak to bylo krutý, ale... No, švamučko. Jdu k ním, na modrou. Kdo chcípnul? Která lovka? Skočen? Ne? Ne, Jarman. Ajdu, kazí nám z gore. Okazovaná pověst. Jo, vlastně mu chcípnul, kdy ho zabila Anivia. Ty... Uvidíš, dejte mi, co budem nakupovat. Kurpa. Oni vzadu. Co si myslíš, že jsi? Já si ani veďko nebudem dávat. To nemá smysl, no. Se nemaxuj spíš trapky, tím budeš dávat pak taky gáčka. Ježíš, co je tohle za hru, takhle jsem hrát nechtěl. To je taky ne. Jo, to je fakt... Ten si dovolil. Ten se fakt může smát, jo, když ho dám na pár spelů. Ještě nemám ani rabenu. Prosím tě, nech je být. Už on nemají ani pět, ani šestku. Jo, už mají pětky. Nahoru Anivia má sedmičku. Na centru. Možná už do konce hry budu APK. Ne, já musím jít spokojen. Je trampu. Ty jo, musel do mě dát ty ičko, a to jsem měl ještě půlku života. Jsou dobrý. No, super. Mít flash, tak by viděli. Ten jejich ranek to nemá ani účko. Proč push? Já kdybych viděl takovýhle troll tým proti nám, tak bych chtěl AP misku, protože ta by pak dávala IKáčka. Koho jsem zastrafil? To já bych si skopil fakt pořádně AP. Na Badona, nevě ty. Uf. Já jsem mohl mít vlastně penta, já jsem měl vlastně jakoby penta. Haha, ale nesli jsem dát double předtím. Okay. Já budem kupovat samé klobučíky. To je zrada! Zrada! Jaký spíchnutí!
No tak to už je moc. Zabijej si blůčko. Prdni tam účko, teda kvečko. Ty, kdy ta refila už by měla kpanej hro pro. I'm listening. Ježiš, to je troll tým. Hejdálka se po tobě. Zapte misku. Ale vedia to hrať, chlapci. To jo, ne. Akorát to totálně neubije. Ale vedia, oni si z nás randu robia. Keďže chcú, tak nás vytriskajú. Teď už těžko, ne? Teraz už ne, no. Píči ke mně maximálně jedna VP. Triple kill! Oh, ona si koupila Guardian. A čo bude fajnova? To hitne za chvilku ten jet, ne? Hej, dívej, koľko je zoberem. Nechaj ju tak. Ježiš. Tady já vám to znamená. Má se pobývat, já nevím. Bacha, jde tu Jarvan. Ona je tady trošičku. Ty vogo. Umři. Chudák. Hilni mě, šup, šup. Haló. Vydaví. No. Hilni mě. Máčuj. A co asi? Jako super. Nemám manu. Si kup česu farmu, nemůžeš spamovat spely. Kde to najdem? Mana regen. 880. Čeká poka. Mhm. Tyba už nelezou na nervy. Co to je? Tak já fakt jak to taky. Ty chtěl být ještě něco na manorek. Hurá. Tak to dá dola, to je hurá. Bobo. Tak já se budu teda hodinový gameplay, jo. Takže to dá dola, pak bylo. Budeš to tam dávat? No.
On budu, ať se lidi zasmějou. Ale tohle byl první tým, takhle teď byl něco proti nám hrál. Ty, ale oni se robili srandu z toho. No, to je blbý. O, tak se asi uvidíme u dalšího videa. Možná i s Alexem, že ano? Ano. Takže zatím čau.